O kolekcích v C-Sharpu. Kolekce jsou datové typy, které nám umožňují uchovávat více instancí něčeho. Je to taková systemizovaná hromádka na objekty. Nejdříve se podíváme na to, jak s kolekcemi zacházet, když je chceme konzumovat, a poté se podíváme na to, jak si vytvářet vlastní, na co se které typy hodí a podobně. Pokud píšete nějakou metodu, která má pracovat s větší množstvím podobných dat, pak budete pravděpodobně na vstupu požadovat, abyste dostali nějakou formu kolekce, pole, seznamu a tak dále. Nejrozumnější věc, kterou můžete udělat, je požádat, abyste dostali e-enumerable, e-collection anebo e-list of něco. Není dobré vyžadovat, pokud to není z nějakého důvodu absolutně nezbytné, což obvykle není, tak není dobré požadovat nějaký konkrétní typ, abyste dostali buď to pole, nebo list, nebo dictionary, nebo něco takového. A je lepší používat ty interfejsy, protože to umožní vašemu uživateli, tomu klientovi, tomu programátorovi, který bude využívat tu vaši metodu, aby používal jakoukoliv datovou strukturu, která mu vyhovuje jinak, ale má jenom ty vlastnosti, které potřebujete. Kolekce a interfejsy se nacházejí ve dvou namespacech. System Collections a System Collections Generic. Existují ještě další namespacy, které se používají ve speciálních případech, bude o nich řeč, ale pro tenhle okamžik nás budou zajímat i System Collections a System Collections Generic. Asi budete používat dneska jenom ty generické kolekce, ty System Collections, jako takové, pracují s typem Object, což znamená, že tam bude docházet k nějakému boxingu, unboxingu. Asi to nebudete úplně potřebovat ke štěstí, je to spíš historická záležitost. Takže my tady budeme pracovat převážně s těmi System Collections Generic. Pojďme se podívat na úplně nejjednodušší rozhraní, a to je eEnumerable. Já tady vytvořím nějakou třídu, class, která se bude jmenovat MyEnumerable a podědím to od rozhraní i Enumerable. To je to úplně nejjednodušší rozhraní, to objektové rozhraní, které pracuje s objekty a vrací mi, nebo vydonutí mě implementovat jedinou metodu getEnumerator, která mi vrací i Enumerator. A v případě, že bych chtěl použít to systém Collection Generic, tak bych to upravil ještě tak, že bych udělal enumerable of něco. Takže já si tady přidám ještě nějakou třídu pro svůj vlastní typ, třeba se moje oblíbená třída person, a přidám tady nějaké vlastnosti typu ID, first name, a last name. Takže si naimplementuju ne i enumerable, ale enumerable of person. I enumerable of t zároveň implementuje ten i enumerable bez t, takže mě to donutí implementovat dvě metody, get enumerator v té generické verzi a v té obecné objektové. No a co to je vlastně ten enumerátor? Enumerátor je vlastně pomocná třída. Já tady zase vytvořím nějaký my enumerator, který bude i e enumerátor of person. A ten enumerátor je pomocná třída, která mi umožní pracovat s tím enumerable. Má k dispozici vlastně jednu vlastnost, byť ta vlastnost je implementovaná jakoby na dvakrát, zase obecně a potom typově, a e, to je jakýsi kurzor. To je current, to je položka, na které momentálně je ten ukazatel, ten kurzor. No a potom mám metody move next a reset. Move next mi posune ten kurzor na další položku. A Reset uh, mi ho posune na začátek. Pak je tady ještě Dispose, protože to zároveň implementuje uh, e-Disposable, uh, ale to z hlediska toho enumerátoru jako takové není podstatné, to je vlastně housekeeping záležitost. Znamená to, že i e enumerable znamená jedinou věc, že tu kolekci mohu procházet krok za krokem. Můžu si ji procházet třeba pomocí for each, a nechat si ukázat další položku, další položku, další položku, dokud nedojdu až na konec. To mi v řadě případů stačí. Já nejsem schopen se do té kolekce dotazovat ad hoc pomocí nějakého indexu nebo klíče, nebo uh, přidávat tam položky, mazat položky, ale v řadě případů mi stačí jenom uh, procházet nějakou kolekci, jenom být schopen zavolat uh, for each. A v takovém případě vám vyhovuje, že na vstupu dostanete i e nebo e-enumerable of něco a umožníte tím tomu programátorovi, který bude to vaše API využívat, aby použil jakoukoliv datovou strukturu, která mu vyhovuje. Takže to je rozhraní e-enumerable. O stupeň výš je e -collection. Já si vytvořím tady zase nějakou class MyCollection která bude typu eCollection of person. A nechám si naimplementovat tenhle ten interface. Ten interface eCollection obsahuje v sobě to enumerable, nebo lépečno enumerable of t v tomhle tom případě. Uh, vidíte, že tady mám to get enumerator v obou dvou variantách, ale kromě toho mi dává ještě nějaké možnosti navíc collection, zatímco enumerable můžu jenom enumerovat a nic jiného, tak collection mi umí říct, jestli je read-only, umí mi říct, protože ta collection nemusí být read-only, na rozdíl od enumerable, umí mi říct, kolik má členů, u enumerable nejsem schopen zjistit, kolik má členů, u enumerable jsem schopen zjistit, kolik má členů, jenom tím způsobem, že je enumeruju. Takže tady si můžu zjistit, kolik má členů, a také mohu s těmi položkami manipulovat. Mám tady Add, což mi umožní přidat položku, Clear, což mi umožní smazat tu kolekci, vymazat všechny položky, Contains, což se mi umožní zeptat na to, jestli ta kolekce obsahuje nějakou položku, Copy to, mi umožňuje vykopírovat obsah té kolekce do pole, Remove mi umožňuje odstranit jednu konkrétní položku z té kolekce. A potom tady mám teda ten Get enumerátor, který pochází z toho i enumerable. Takže kolekci používám ve chvíli, kdy potřebuju víc než enumerable, ve chvíli, kdy potřebuju do té kolekce něco přidávat, ve chvíli, kdy potřebuju mazat ty položky nebo zjišťovat jejich počet, aniž bych to musel celé enumerovat. Nejvyšší level. Představuje rozhraní e-list. Takže vytvořím si tady my list, dvojtečka e-list of person. A Tady mi to nabízí nebo donutí mě to implementovat ještě nějaké věci navíc. Má všechno, co má ta kolekce, protože implementuje eCollection, eEnumerable e of T. A ještě mi tady vnutí něco navíc. Konkrétně mi to mi to vnutí možnost dotázat se na položku s konkrétním indexem, protože u kolekce pořád nejsem schopen se odkazovat na jednotlivé členy ad hoc přímo u listu, u seznamu, to možné je, můžu se odkázat na třetí položku a tak dále. Takže mě to donutí implementovat tuhletu funkcionalitu. Count, read only, tady spoustu těch věcí už jsme tady měli, ale přibyly nám tady ještě nějaké další možnosti. Přibyla nám tady věc metoda index of, která umožňuje zjistit index nějaké konkrétní položky, to znamená nejenom contains, která řekne je tam, není tam, ale řekne mi i kde to konkrétně je. No a mám tady ještě metody insert a remove add, které mi umožní vložit na konkrétní místo Nějakou hodnotu, protože tam metoda add neříká, kam se to v té kolekci má vložit. Je to implementation specific. A insert mi říká, kam se to má přesně vložit. A remove add mi umožňuje odstranit nějakou položku na základě indexu. Takže tohle to jsou rozhraní uh, enumerable, collection a list, která byste měli ani tak neimplementovat, protože, jak si ukážeme za chvíli, dneska většinou vlastní kolekce asi nebudete muset implementovat, ale spíš je budete vyžadovat na vstupu nějakých svých metod na místo nějakých konkrétních implementací. V souvislosti s tou svatou trojicí e-enumerable, i e-collection i a e-list se ještě zmiňuje občas rozhraní e to ale do toho seznamu vlastně nepatří. Nachází se v namespaceu system.link a není to klasická kolekce. Používá se pro C reprezentaci něčeho, do čeho se lze nějakým sofistikovanějším způsobem dotazovat. To znamená, že to má za sebou třeba nějaké úložiště s vlastním dotazovacím jazykem, jako je třeba databáze, nebo nějaká XML struktura, nebo něco takového. A v takovém případě potom implementujete to rozhraní IQueryable of něco, které vám umožňuje konstruovat ty link expressions a převádět je do nějakého dotazovacího jazyka. Není to jednoduché a asi to nikdy v životě nebudete potřebovat implementovat to rozhraní IQueryable a Upřímně řečeno, v řadě případů ho ani nechcete obdržet na vstupu. Většinou chcete obdržet nějakou vyšší abstrakci nebo e, něco takového. Takže není to klasická kolekce, ale je to reprezentace nějakého e, dotazovacího mechanismu, který ukládá ta vaše data. Pojďme se nyní podívat na to, jak vypadají konkrétní implementace těch interfejsů, o kterých tady byla řeč před chvílí. Co máte k dispozici, pokud ta data potřebujete skutečně ukládat? Předesílám jenom, že budu hodně klouzat po povrchu, budu mluvit o tom, co je nejtypičtější, co budete asi potřebovat jako klasičtí aplikační programátoři. Pro speciální použití, pokud byste psali nějaké sdílené knihovny, frameworky, kde záleží hodně na výkonu, na rychlosti těch jednotlivých operací, na spotřebě paměti, tak máte k dispozici mnohem víc těch možností a budete si muset vybrat takovou, která bude nejvíc vyhovovat nebo většinu je to tedy spíš nejméně vadit těm požadavkům, které máte. Existuje k tomu velmi dobrá dokumentace na webu Microsoftu, pokud se podíváte na doprovodný článek na mém blogu, na www.altair.blog, tak to tam všechno nalinkuju. A máte tady dobrého průvodce, kdy máte použít jaký typ a máte tady také popsánou tu algoritmickou složitost jednotlivých operací nad jednotlivými typy těch Kolekcí, ale to už je trošku vyšší dívčí, kterou naprostá většina běžných aplikačních programátorů, těch běžných pobíječů můh, nebude potřebovat. Takže my se podíváme na pár základních typů kolekcí, které budete potřebovat asi nejčastěji. Nejnižší level je HashSet nebo HashSet of ten váš typ. Já tady budu pracovat s tou svojí třídou Person. To je vlastně nejnižší implementace e-collection. To je úplně nejjednodušší kolekce, jakou můžete vlastně vytvořit. Takže si tady vytvořím nějakou var people rovná se new hash set of person. No a potom s tím můžu nějakým způsobem pracovat. Takže dokážu třeba přidat new person id rovná se jedna. First name rovná se Jan, last name rovná se Novák. A takhle si tady můžu položky přidávat, můžu položku odstranit a můžu si projít tu kolekci. Můžu dělat všechno, co mi podporuje ta e-collection. Kromě tadyhle toho způsobu inicializace, kdy si programově přidávám, volám si tu metodu add, tak mohu použít ještě takzvanou inicializaci kolekcí, collection initializers, kdy tady místo těch kulatých závorek napíšu závorky složené a do těch složených závorek napíšu přímo členy té e, kolekce. Jo, to se používá ve chvíli, kdy je vlastně obsah té kolekce nějak uh, už určen při inicializaci a chcete tam napsat ty členy a pak tam eventuálně můžete s tím dále pracovat. Tohle to je taková hezká syntaktická zkratka. U toho posledního člena můžete a nemusíte psát čárku, tomu kompilátoru na tom nezáleží, když ji tam napíšete, tak ničemu nevadí, což se vám bude hodit ve chvíli, kdy se rozhodnete tam potom přidat ještě nějakou další položku a nebudete si pamatovat, jestli tam na konci čárka byla nebo ne. Takže já ji tam obvykle na konci píšu, protože mi to usnadňuje pozdější manipulaci. Takže to je HashSet, vlastně nejnižší implementace uh, e-collection. Ve chvíli, kdy potřebujete manipulovat s tou kolekcí trošku sofistikovaněji, potřebujete list, nebo implementaci e-list, tak se prostě použije list of toho vašeho typu. Kromě toho, že můžete volat ty věci předtím, to znamená add, tak můžete volat třeba metodu insert, která vám vloží na nějakou konkrétní pozici tu položku a můžete se zeptat na ten seznam nebo na konkrétní položku toho seznamu na základě indexu, což hashset neumí. Další případ, který se vám může hodit, je dictionary, slovní. To používáte ve chvíli, kdy potřebujete vlastně kolekci, která není jenom hromádkou nějakých instancí, ale která je indexovaná na základě nejenom čísla, ale nějakého klíče, který vy si sami definujete. A to znamená, že tam není uložen, uložena jenom ta hodnota, ale ještě nějaký klíč, podle kterého se budete chtít dotazovat a který není součástí té hodnoty jako takové. A, takže. Nebo typicky není součástí té hodnoty jako takové. Může samozřejmě být součástí té hodnoty jako takové. Takže já si tady vytvořím novou věc, která se bude jmenovat People Dictionary. A vytvořím si to jako New Dictionary. A tady zadávám dva typy. Typ klíče, což bude v tomto případě třeba string. A typ té hodnoty, kterou uchovávám, což bude ta moje persona. I tady můžu použít uh, ten Collection Initializer. Ta syntaxe je trošku zvláštní jako první. Tady musím zadat ten klíč samostatně. Takže já tady zadám třeba jaký jakože login a potom toho vlastního člena. Takže inicializoval jsem si teď nějakou People Dictionary. Ty klíče by tedy pokud možno měly být unikátní. A pak jsem schopen se dotázat na konkrétní položku tím, že tady zadám ne numerický index, ale ten stringový klíč co použijete jako klíč, jaký typ datový použijete jako klíč, jaký typ použijete jako hodnotu, záleží čistě na vás. Existují i různé speciální implementace jako string dictionary, které mají oba dva stringy a tak dále, ale to, je, to, jsou spíš jako relikty minulosti z C Sharpu 1.0, který neuměl generické typy, takže budete pravděpodobně dneska používat tadyhle ty generické typy, které jsou, které jsou univerzální a nepotřebujete k ním žádné, žádné pomocné věci. Existují ještě dvě takové speciální kolekce, které se vám hodí ve chvíli, kdy potřebujete výjímat ty položky v nějakém definovaném pořadí. A to je fronta, Q a zásobník, stack. Pojďme se na ně podívat. Já si tady vytvořím nějakou people Q, což bude new Q of person. A. Q fronta je zásobník typu FIFO. First in, first out. To znamená, vložíte-li do ní víc položek a pak je budete výjímat, tak budou výjímány v tom pořadí, v jakém tam byly vkládány. Klasická fronta. Mám tedy k dispozici metodu NQ a můžu tady vložit novou osobu zase s nějakými parametry a budu si tady vkládat a tak, jak potřebuju, a bude se mi tady vytvářet fronta. Ve chvíli, kdy budu chtít vyjmout tu položku z fronty, tak zavolám dequeue a dequeue mi vrátí tu položku, která je zrovna na řadě, to znamená položku, která byla přidána jako první. Ve chvíli, kdy taková položka neexistuje, to znamená fronta je prázdná, protože všechny položky byly zpracovány, vyhodí mi invalid operation exception. Je tady k dispozici ještě metoda try the queue, která funguje tak, že se pokusí vrátit něco, co je teď momentálně na řadě, jako výstupní parametr out person result a vrátí mi bulovsky true nebo false, jestli se to povedlo nebo nepovedlo. Když se to nepovedlo, tak nevyhodí invalid operation exception, ale vrátí jenom false. Existují ještě dvě metody, které se jmenují peak a try peak. Ty fungují podobně, až na to, že na rozdíl od toho deque, my neodstraní tu položku z té fronty, jenom mi umožní, abych na ní nakoukl, abych se podíval a nechají tam, kde je. Takže Q používáte typicky ve chvíli, kdy potřebujete zařídit, aby byly třeba nějaké úkoly zpracovány v konkrétním pořadí, v jakém byly přidány a podobné záležitosti. Nepředstavujte si tady nějaké pokročilé zpracování front typu MSMQ a RabbitMQ a tak dále. Je to prostě interní C# jazyková záležitost, kde se všechno drží jenom v operační paměti, ale je to velmi užitečné pro určité typy úkolů. Naprosto stejně funguje zásobník, stack, takže já si tady vytvořím var ps rovná se new stack of person. A tady se ty metody jmenují trošku jinak, ps.put, nebo push, pardon. Push mi umožní přidat do toho zásobníku nějakou hodnotu a pomocí metody pop, Uh, mám možnost si vyjmout tu hodnotu, která je na vrcholu toho zásobníku, to znamená stack je LIFO, last in, first out, to znamená, že jako první mi bude dána ta položka, která tam byla přidána jako poslední, která je nahoře, nikoli v dole, když si to představíte takovým tím klasickým způsobem. Stejně jako u té fronty, jeli ten zásobník prázdný, tak mi vyhodí pop invalid operation exception. Takže tady mám e, try pop a mám k dispozici metody peak a try peak, e, které to zkusí a v případě, že to nevyšlo, tak mi jenom vrátí false místo, aby spadly z invalid operation exception. Na závěr se pojďme podívat na určité speciální e, typy kolekcí, které se vám mohou občas hodit. V první řadě máme k dispozici sorted set, sorted list a sorted dictionary. To jsou varianty kolekcí, ve kterých jsou ty položky interně setříděné podle nějakého algoritmu. To se vám hodí ve chvíli, kdy potřebujete k těm položkám opakovaně přistupovat v určitém pořadí, které je dáno nějakým netriviálním algoritmem a je jiné, než pořadí, v jakém jste ty položky do té kolekce vkládali. Pokud vám jde o to si jednou něco seřadit, tak si prostě pomocí linku zavoláte order by nebo něco takového, ale ve chvíli, kdybyste v tom pořadí potřebovali číst opakovaně, tak se vám hodí použít tyhle ty sorty varianty. Zaplatíte za to při vkládání, protože vkládání těch položek je náročnější výkonově, ale potom budete mít rychlejší přístup k těm setříděným nebo již setříděným hodnotám. Dále pak máte k dispozici namespace system collections specialized, kde jsou, jak již název napovídá, různé specializované uh, kolekce, jako je třeba hybrid dictionary a list dictionary, uh, které se hodí uh, pro menší nebo pak větší položky nebo počet položek. Uh, Name Object Collection Base, což se vám může hodit pro určité uh, typy se stringovými klíči, objektovými hodnotami, name value collection, string collection, bit vector. Tohle to všechno najdete v tom specialized namespaceu. Immutable namespace vám umožňuje vytvořit immutable varianty těch kolekcí. Immutable objekty jsou takové, které jsou warm Write once, read many. To znamená, po té, co je vytvoříte, tak je nemůžete modifikovat, nemůžete měnit jejich hodnotu. Immutable objekty jsou užitečné, používají se v objektových návrzích, protože to umožňuje tomu kompilátoru lépe plánovat, může to použití být výrazně efektivnější. A proto tedy máte k dispozici i immutable kolekce. Hodí se to také ve chvíli, kdy máte read-only kolekci, která má být, nebo immutable kolekci, která má být využívána z více threadů, z více vláken, protože zařídit přístup, více vláknový přístup ke k kolekci, tak aby to bylo thread safe, není příliš jednoduché. Immutability vám to výrazně usnadňuje. V případě, že nemůžete použít Immutable kolekce, máte k dispozici variantu těch úložišť v namespaceu System Collections Concurrent. Tady máte k dispozici Concurrent Q, Concurrent Stack, Concurrent Dictionary, Blocking Collection, což jsou vlastně varianty, složitější varianty těch předchozích, o kterých byla řeč před chvílí, ale jsou navržené tak, abyste s nimi mohli bezpečně pracovat z více vláken současně paralelně.